Kni na něj na tátu. Kni na něj. Já to tady asi točím nějaký video, možná bys mohl udělat papa. Papa. Kam? Nazdar. Nazdar. Kam jdeš? Pojď tady na cestičku. Joni, na cestičku. Ne, tam nemůžeme. Joni, pojď zpátky. Pojď na cestičku. A tady, no. Nazdar. Čau. Tak mám jít? Jo. Tak já jdu. Uděláš tady kuk? Kuk. Řekni čau. Tady je. Tady je ten kluk, viď? Ahoj.